Kubo, po strašně dlouhé době se vracíš v podstatě domů do regionu, kde jsi vyrůstal. Jak se to seběhlo? Tak seběhlo se to tak, že vlastně od konce sezóny jsem řešil, kde budu dál pokračovat, protože už v té Francii, kde jsem byl v tom klubu, tak už jsem tam pokračovat nechtěl. Úplně jsem se tam už pak nesedl s trenérem, bohužel. Jinak se nám tam samozřejmě líbilo, jako na žití to bylo super, takže škoda toho, ale jinak potom jsme přebírali, nějaké nabídky byly a pak tou situací, která je a tím přetlakem hráčů už samozřejmě ty týmy pak byly hotoví a už moc možností nebylo, takže bylo na výběr ještě dál čekat a nebo vlastně tady jsme se nějak vzájemně ťukli s Chomutovem, i Franta Lukeš vlastně mi o tom říkal už v srpnu. No a tak se to nějak seběhlo a jsem tady. Jak se těšíš na to, že po hrozně dlouhé době budeš hrát vlastně doma? Tak doma určitě je to hrozně dlouhá doba, ale vlastně od mládeže byl Chomutov náš největší rival, proti kterému jsme se chtěli vždycky vytáhnout, to samý potom, když jsem byl v Litvínově, takže v tom je to pro mě jako osobně trošku taký speciální. Co ty první pocity, když jsi přicházel do chomutovské kabiny, vzhledem tomu, co jsi před chvilkou říkal? Ne, tak vím, že vlastně se tady úplně ten klub se celý obnovil. Většinu kluků v šatně znám a byl jsem velmi překvapený tím zázemím a jak to tady funguje na to, že se tady hraje druhá liga, tak si myslím, že tady mají všichni jako hodně na standardní podmínky, co se týče zázemí a těch věcí kolem hokeje. Ty jsi poměrně dlouho nebyl s týmem na ledě, předpokládám. Je to znát? Je to určitě. Je to znát. Já jsem trénoval potom už sám. Jsem chodil na ledy a na suchou, ale to nikdy to není úplně ono. Ale furt ještě nejsem žádný stařík, takže mě stačí mi pár tréninků a já se do toho dostanu docela rychle. Opravně si se pletu, ale druhou ligu moc neznáš. Tušíš, co čekat? Byl jsem se tady podívat na první zápas s Klatovama, teď jsem se byl podívat znovu, když kluci hráli s Jabloncem a jako tím, že se zase zúžily ty první dvě soutěže, tak je spoustu hráčů, těch kvalitních, který šli ještě o to patro níž do té druhé ligy a v dnešní době jako každý bruslit umí a ty rozdíly na tom ledě už potom dělá nějaký to hokejový myšlení a to rozhodnutí v ten daný moment. Takže já si myslím, že úplně nic jako jednoduchého to určitě nebude. Jak se těšíš na to, že si po delším čase zahraješ mistrovský zápas? Poslední zápas jsem hrál někdy ke konci března, takže určitě, protože vlastně kluci už mají za sebou celou přípravu. Nevím, kolik hráli zápasů, většinou se hraje 6-8 zápasů, plus teďka už mají tři kola za sebou, takže ta herní praxe možná ze začátku bude znát, ale říkám, fakt pár zápasů a já se dostanu ten svůj level a myslím si, že to bude znát. Ty jsi takový trošku přírodní ukaz, co se hokeje týká. Není moc hráčů, kteří jsou schopni nastoupit v obraně i v útoku. Už jsi se stihl pobavit s trenéry, kam s tebou počítají? Tak zatím jsme dohodnutí, že budu hrát v útoku, ale potom vlastně, když bychom to stvrdili úplně do konce sezony, tak si myslím, že potom, až přijdou ty těžší zápasy a oni přijdou, protože si myslím, že ten tým je dost kvalitní na to, aby hrál vrch a aby došel co nejdál, tak si myslím, že pak budu využívaný i vzadu.